Hezký den. Já dneska budu odpovídat na otázku jedné ženy, co dělat, když je ve vztahu pár měsíců a všechno bylo krásné, úžasné, nádherné, velká láska, porozumění. No a po těch několika měsících se partner stáhnul a už se chová jinak, už není tak dostupný, nevolá tolik a netráví společně tolik času. Já jsem vybrala tuhle otázku, protože je to i otázka, která je aktivní v naší soukromé skupině pro online kurz Jak se otevřít do vztahu, kde některé ženy řeší podobné téma. Vypadá to, že vztah je na dobré cestě, máme se rádi, trávíme spolu spoustu úžasného času. No a potom najednou partner začne reagovat nějak jinak, je vlažný, nevolá, nepíše, schůzky se utlumí. A já vám tady přečtu několik vět z toho dopisu, který jsem dostala a který mě inspiroval k odpovědi na tuhle otázku. Už se mi stalo dvakrát, že se partner na několik dní stáhnul. Pokaždé si myslím, že je konec. Jen mi telefonuje a tvrdí, že má moc práce. Chodí na směny, zařizuje řemeslníky, staví dům. A pak třeba 2 měsíce byl takový, že mi přišlo, že jsme spolu hodně, hodně se mnou plánoval, byli jsme spolu víc, řešil se mnou stavbu, jezdil se mnou pro materiál a najednou se stáhnul. Pak to pokračuje. Zjistila jsem, že neumím žít šťastně jen sama se sebou. Mám pocit, že jen spokojený vztah mě naplňuje. Necítím se šťastně, pokud zrovna nemám pozornost od partnera. Nechci ho ale do ničeho tlačit, bojím se ho zeptat, aby se ještě víc nestáhnul. A kamarád, který ho znal, říkal, že je to spíš v něm, že nedělám nic špatně. Někdy je milionový a sdílí se mnou vše a někdy mám pocit, jako by mi dával najevo, že teď do jeho světa nepatřím a řekne, že se nic neděje. Zažila jste muže, kteří se odmlčeli, stáhli a zase se vrátili? Má to nějaký význam? Já jsem přečetla několik těch vět, protože tam už jsou i takové náznaky odpovědí. Ale vezmu to víc ze široka a chci pojmenovat, že jako ženy a muži máme trošku odlišné tendence, co se týká vztahu. A dá se říct, že je takovou bytostnou ženskou kvalitou orientovat se na vztah. A skutečně ženy spontánně mnohem citlivěji reagují na vztahové klima, ať je to kdekoliv, v práci, v rodině, v partnerském vztahu, v přátelství. A je to taková ta ženská kvalita, která má určité senzory a navnímává to prostředí, atmosféru, nálady. A je tam určitá tendence to všechno vyvažovat, dostávat do rovnováhy, řešit, probírat, když někde něco nesedí a neladí. Ale to není úplně doménou mužského světa. Jednak velká část mužů bývá mnohem méně citlivá vůči nějakému emočnímu klimatu v prostoru, kde se nachází, ať už je to rodina, partnerství nebo práce. A současně, pokud máte maskulinního muže, tak on nemá úplně tendenci rozebírat svoje pocity, jak se cítí. V tom smyslu, že by si o tom s váma povídal a že by si o tom s kýmkoliv povídal. Byla to shodou okolností i součást konzultace, kterou jsem dnes měla. A partnerce bylo zvláštní, že její muž, když se ona na něm vidí, že se mu nedaří dobře, že má nějakou divnou náladu, že je skleslý nebo naštvaný a nechce si o tom popovídat. Tak všem ženám, které občas zažily něco podobného, chci říct, on si o tom opravdu nechce popovídat a je to v pořádku. Neznamená to, že vás nemiluje, neznamená to, že není sdílný, neznamená to, že by s váma něco tajil, ale pokud máte doma maskulinní osobu, tak ta bude mít chuť si někam zalézt a ty takzvaně negativní emoce si řešit o samotě, v tichu a v klidu, tím, že se jdu někam projít, tím, že si zalezu do pokoje, do garáže a podobně.
A nemá to nic společného s tím, že vás jako partnerky nemiluje, ale zkrátka muži většinou řeší emoce úplně jiným způsobem než my. Takže to, co my bychom přivítali jako ženy, když se necítíme úplně ve své kůži a chceme to vlastně probrat, chceme to sdílet a skrz to sdílení se transformuje a mění to, jak se cítíme, tak pro muže je většinou dobrý, když jsou někde v klidu, o samotě, v tichu a nerušení. A mají tendenci se stáhnout. Takže pokud váš partner reaguje podobným způsobem, máte maskulinního partnera, máte mužného muže, což je dobře, je to v pořádku a je dobře o této tendenci vědět a neinterpretovat to zbytečně složitě nějakým způsobem. A já vím, že v tom ženském světě to je takové jiné, že když zase jako muž přijdete za ženou a možná už si jako říkáte, že možná trošku jako divně vypadá, což znamená, že ta žena už mlátí doma pánvičkama a je z jejího pohledu velmi, velmi viditelně naštvaná. A možná si jako muž řeknete, hele, tady asi něco nesedí. Tak se třeba opatrně zeptáte, stalo se něco? A ženy někdy odpoví nic. A to bývá chvilka, kdy si muž oddechne a říká si, tak dobrý. A my vlastně toho muže zaháníme, ale ve výsledku my chceme, aby si všimnul a aby to s náma řešil tím sdílením. A tam se opravdu nepotkáváme. Takže tyhle tendence je velmi užitečné znát a zvědomit si je. A v kostce řečeno, pokud jsi žena a tvůj muž je nějaký nevrlý, zvláštní, smutný, naštvaný a nechce být v kontaktu, ve většině případů je dobré nechat ho být, ať si jde zaběhat, ať si zaleze do nějakého svého prostoru a počkat, až on sám vyleze a bude chtít sdílet. A je velmi pravděpodobné, že nebude chtít sdílet nic o tom, co si v duchu v sobě prožívá, ale vlastně vyleze, když už je zase připravený do života. A naopak, pokud máte ženu, která by mohla vypadat, že je trošku naštvaná a říká, že není, že se nic neděje, tak je možné, že se něco děje. A on je takový vtip, možná jste ho někdy zahlídli na Facebooku, kdy pár leží v posteli, on se takhle dívá do stropu a ta žena leží vedle něj a přemýšlí, tyjo, co se děje. On takhle zvláštně kouká a nic neříká a nespí a k ničemu se nemá. Tyjo, třeba jsem něco udělala špatně nebo se mu něco stalo v práci. A takhle rozvíří v mysli kolotoč mnoha různých scénářů. A ta realita toho muže je taková, že on pozoruje, jak na tom stropě je moucha a čistí si nožičky. A nic dalšího se pro něj neděje. Tak tahle metafora opravdu hodně, nebo tenhle příklad hodně vyjadřuje někdy z toho našeho života, kdy my si zbytečně lámeme hlavu nad spoustou složitostí a ta realita je úplně jednoduchá anebo úplně jiná, než co si v hlavě, v duchu skládáme dohromady. Moje doporučení číslo jedna, když se muž stáhne, je nechat ho, ať je v té ulitě. Rozhodně se ho nevyptávat, co se děje, je něco špatně, udělala jsem něco špatně, a ani žádným způsobem emočně jako netlačit, nevydírat a podobně. Ale co je dobrá strategie? Udělat maximum pro to, abychom ty chvíle vyplnili nejlepším možným způsobem, tak abychom se sami cítili dobře. A pořád nás třeba může trápit, že hele, teď už spolu týden jako nekomunikujeme, to je zvláštní. Ale nedělat to, že od rána do večera sedím a jenom přemýšlím nad tím, co se odehrává pro něj. Ale zkrátka dál žiju svůj život a dělám maximum pro to, abych se v tom cítila dobře, aby mě bylo dobře v mém životě, v mém těle, s mými aktivitami, což je to, co ve výsledku stejně potřebujeme jako základ pro jakýkoliv vztah. A potřebujeme, aby náš život měl více těch opěrných bodů. Není to jenom vztah, není to jenom práce, nejsou to jenom děti,
potřebujeme takové pestřejší ukotvení v našem životě a především v sobě. A i proto můžeme tyhle chvíle nejistoty využít tím způsobem, že hledáme svoje další zdroje radosti, lehkosti, štěstí a významu. A spolu s tím chci taky říct, že je přirozené pro ženy, že nachází víc naplnění ve vztahu anebo ve vztazích obecně. Vztah s partnerem, vztah s dětmi, vztah s přáteli, s kolegy, s kolegyněmi, protože ten ženský archetyp je především vztahově orientovaný a to je v pořádku, ale pochopitelně nikdo z nás nechce, aby se náš život opíral o vztahy jako o nějakou berličku. Takže vnímat důležitost vztahů v našem životě a živit je, sytit je, a čerpat z nich energii, to je v pořádku, ale ne se o ně opírat, tak aby se náš život zhroutil jako domeček z karet ve chvíli, kdy ten vztah hapruje. A já vím, že se to snáze říká a pomaleji uvádí do praxe. Nicméně to jsou ty lekce, protože to je povaha našeho života. My potřebujeme znovu a znovu hledat a nalézat určitý zdroj radosti a naplnění sami v sobě. I když je to ve službě lidem, i když je to ve sdílení, i když je to v tvorbě pro ostatní, tak ale tím zdrojem jsme my sami. A taky by se dalo říct, že to, co chceme prožívat, bychom měli dávat. A to je ten způsob, jak to můžeme prožívat. Takže když toužíme po lásce, tak lásku dáváme a tím ji i v sobě prožíváme. A ještě jsem chtěla zareagovat na některou z těch vět. Ano, tady bylo kamarád, který ho zná, říká, že je to spíš v něm a že já nic nedělám špatně. A tomu bych věřila. A jenom se otevřít tomu, hele, je to člověk, on má svůj vlastní svět, svoje vlastní procesy, svoje vlastní obavy, svoje vlastní aktivity. A může být, že součástí toho stažení se do sebe je určité období váhání. Protože muž, aby vstoupil do vztahu, dá se říct stejně jako ženy, a musí být připravený, a to se dá říct i o ženách, musí být připravený vstoupit do toho vztahu, když je ta správná doba. No a potom, když už v tom vztahu jsme a ten vztah začne jít víc do hloubky, tak někdy dochází k tomu, že se zalekneme. A to se děje jak pro muže, tak ale často i pro ženy. Kdy se najednou zalekneme té hlubší míry intimity, spolubytí, soužití, a tak jako jsme v té první fázi mohli být opojení tou nádherou spolubytí, tak v té další fázi mohou přijít i obavy a vynoří se naše podvědomé strachy, naše minulé zkušenosti, které nás bolely. A je to takový podvědomý proces, se kterým si nemusíme úplně vědět rady. A zkrátka potřebujeme nějaký čas na to, abychom tímhle obdobím prošli. A já bych doporučila dát partnerovi, který se stáhnul, ten prostor a nepřikládat tomu moc váhy, moc nad tím nepřemýšlet, dál si žít svůj život tak dobře, jak to jenom jde, být v kontaktu, ale takovým jako lehkým způsobem. A současně dát mu najevo, že ho potřebuju, ale spolu s tím ne na něm viset. A to pro někoho může být takový paradox, jak to jako teda udělat. Mám ho jako potřebovat a současně ho nemám potřebovat, ale je to trošku jiná kvalita. Je to jako když otevřu bránu do toho mého světa a vytvořím prostor pro něj, a nebo na druhé straně, a to nechceme, je jako pověsit se na něj a svázat, tak předtím každý člověk a obzvlášť muž vezme nohy na ramena a prchá.
A já vím, že zase se to lehčeji říká a mnohem hůře dělá, obzvlášť když jste po několika letech života o samotě a teď najednou jste přičuchli k něčí blízkosti, vám společně krásně a tak dále. Ale zase, co nás v tom zachraňuje v uvozovkách, je ta kotva ve svém vlastním životě, sama v sobě, ve svých vlastních aktivitách. Takže, když bych to měla shrnout, nedělat si moc domněnek, moc nad tím nepřemýšlet, a zaplnit svůj život aktivitami a prožitky, které mě těší, které mě dávají smysl, a držet ten vztah v takové lehkosti, a vytvořit prostor pro partnera, aby mohl přijít, a současně nebýt až moc aktivní v tom, že mu 10krát za den pošleme SMSku a vyptáváme se, co se děje a co to znamená, a, nebo jestli ještě spolu jsme nebo nejsme. A zkrátka i ten kontakt držíme v takové lehkosti a jak říkám, žijeme si svůj život dál. A opravdu se otevřít tomu, že to, že on nekomunikuje nebo méně komunikuje, z 90% souvisí s ním samotným a s jeho životem. A opravdu může být, že má zkrátka teď tolik věcí, že prostě přestal na ten vztah myslet a jenom běhá mezi prací a dalším zařizováním. A nebo si řeší něco v sobě a potřebuje ten čas, kdy je zalezlý v noře. Ve většině případů tohle po nějakém období zase mění svoji kvalitu. A může to být pár týdnů, nebo třeba i pár měsíců, než se ten vztah přehoupne do další fáze. Jeden z důvodů, proč muži jakoby utíkají z toho vztahu, je i strach, že neudělají tu partnerku tak šťastnou, jak by si oni sami přáli. Je to v podstatě, ať už vědomý nebo podvědomý strach z takové velké zodpovědnosti, aby ta žena s ním byla šťastná. A je to docela časté, že se muž stáhne a jako zaleze do té svojí ulity a nevolá a nic nedělá, nebo dělá někde něco jiného z určitého respektu a z obavy, že by ten vztah nemusel jít dobrým směrem v tom, že nedokážete ženě dát to, co ona by potřebovala a to, co si přála. Což svým způsobem je pravda, protože ženskou podstatou je vždycky chtít víc a víc a víc a i když už je to hodně dobré, tak by to mohlo být ještě lepší. To je zase ten ženský archetyp, ale to říkám jenom tak na okraj. Tak není na to žádný recept, opravdu na žádnou životní situaci není jeden recept, jedno řešení, které by sedělo všem. Ale z toho, co jsem četla z dopisu, který mi přišel, tak bych si nedělala velké obavy, dala bych partnerovi prostor, ať je v tom svém období, kdy komunikuje méně, málo nebo vůbec. A starala bych se o to, aby můj život běžel dál tím nejlepším možným způsobem, abych ho já sama naplnila radostí a ve výsledku tím zdrojem radosti v životě je, že se naučíme plně mít rádi sebe sama, respektovat sebe sama, svoje pocity a to nám dává takový velký klid a sílu a umírňuje to určitou nervozitu a obavy, které pak prožíváme ve vztazích a v dalších situacích našeho života. Takže pokud je to téma, které je pro vás aktuální a jako ženy řešíte teďka, že partner je nějaký netýkavý a přestal s váma komunikovat a třeba jste v počátcích vztahu a říkáte si, jak to celé poběží dál, tak moje doporučení je si s tím moc nelámat hlavu, naplnit svůj život radostí, a potkávat se s kamarádkama, chodit tančit, tvořit, dělat to, co vám v životě dává smysl a mít otevřenou bránu pro toho muže, pokud je to někdo, na kom vám záleží. A jenom důvěřujte tomu, že vše se děje tak, jak má, že s váma není nic špatně, že jste neudělali nic špatně a že za vámi i ten muž
velmi pravděpodobně opět přijde ve chvíli, kdy vy budete šťastné sami v sobě. Pokud vás tohle video inspiruje, sdílejte ji i mezi své přátele a já se opět budu těšit na viděnou.